Dobrý den, vítejte u prvního dílu pořadu Horké křeslo Michaela Kocura. Dnes tady máme 2 horké křesla, na kterých se představí 2 mí hosté. Na jedné straně paní profesorka Jana Prošvicová, na druhé straně Filip Horák. Paní profesorka Prošvicová, řekl bych o ní, že je předsedkyní komise společenských věd, Filip Horák, úspěšný absolvent Mendelova gymnázia, úspěšný debatér, dnes student Karlovy univerzity v oboru práva. Téma dnešní debaty bude práva studentů a jejich samospráva. Hned navažu tady první otázkou, která bude mířit na Filipa Horáka. Filipe, hned se tě zeptám, měli by mít studenti nějaká práva na Mendelové gymnáziu? No, já si myslím, že určitě ano. Otázka je, jakou formu těm právům dáme. Jak víme, tak samozřejmě je rozdíl mít nějaká práva v rámci školního řádu, která jsou dána nějakým jasným předpisem, která jsou nějakým způsobem formovaná, a nějaká práva, která jsou, dejme tomu, třeba právo na odpor nebo na revoluci. To znamená, záleží na tom, jak ty práva pojmeme, musí být nějaký jasný kulturní rámec a potom v pořádku, kde mají. Bylo by právě, kdyby studentům se dovolili tyto práva, akceptovala by to právě pedagogický sbor a tato strana školy, nebo akceptovala by právě nějakou změnu pro ustanovení nějakých práv studentů ve školním řádě? Zaprvé jsem chtěla říct, že ten začátek toho hovoru, tak jak jej vedete, jsem se dostala do situace, nebo nabyla jsem dojmu, že se nacházíme na totálně bezprávném území. Já jsem přesvědčena o tom, že studenti v daném okamžiku svoje práva mají, a teď zdaleka nemyslím jenom ta kodifikovaná v tom školním řádě. Jo? Ale pokud byste samozřejmě chtěli větší diskuzi pro větší práva a studentů, já jsem hluboce přesvědčena o tom, že pedagogická rada i v čele s vedením školy jsou schopni akceptovat nová práva. Nevím teda jako konkrétně, jak byste je chtěli, co si pod tím představujete, ale jsem přesvědčena o tom, že nikdo tady neřekne ne, tohle to nesmíte. A co je problém právě pro přenesení těchto práv, nebo přednesení práv studenty jako nějaký problém studentů v poslední době? No já si myslím, že chybí ti studenti, aby přednesli nějaké svoje nové požadavky, nějaká svoje nová práva. Mně teda chybí ti studenti. Já o žádných právech, o nějakých nových požadavcích nevím. Takže pojďte se na dohromady a pojďte s tím ven. Tím jste tady asi navázal na to, že studenti jsou v poslední době hodně pasivní? Nebo většina studentů? Většina, jako já nemám ráda paušalizování, ale samozřejmě, tak jak je lidská společnost pestrá a to spektrum, prostě každý jsme jinačí, tak i se najdou studenti, kteří samozřejmě jsou pasivnější, jsou pohodlnější, protože se to vyplatí samozřejmě některým, mnohým, ale myslím si, že tím, že ti studenti jsou na Mendelově gymnáziu, že jaksi jméno té školy by je mělo vybízet k tomu zužitkovat svůj talent, využít své možnosti, pojďte zkoušet nové věci. Jo? A v některých situacích je to problém. Sehnat ty správné lidi do správné věci. Bude to tady mít smysl? Otázka na Filipa. Vůbec nějak něco měnit na tom Mendelově gymnáziu, nebo pokoušet se tedy nějak sjednotit studenty, aby šli za svými, řekněme, abych zase nenazval, že to je bezprávné území, aby si šli za svými novými právy tedy a něco se pokusili změnit, nebo má to vůbec cenu, jestli jsou studenti v poslední době takhle ve velké většině pasivní? Já jsem neřekla ve velké většině. Jsou i tací. Jsou i tací, ovšem, Já si myslím, že to cenu určitě mít bude. A to z jednoho prostého důvodu, protože studenti v současnosti jsou nespokojení. Byť jsou pasivní, myslím si, že jsou nespokojení. Může se to projevit na mnoha aspektech. Vidíme to například na tom, že studenti stále méně chodí do školy, stále roste absence. Můžeme to vidět na tom, že se postupně zhoršují průměrné známky tříd, například do maturitních vysvědčení. Můžeme to také vidět na tom, že se přímo na Mendelovo gymnázium konkrétně hlásí čím dál tím méně lidí. Zase na druhou stranu nemůžeme říci, že to je dáno čistě tím, že by studenti sem chodit nechtěli, ale také populačním vývojem a tak dále. Každopádně jsou tady jisté náznaky toho, že studenti opravdu jsou nespokojení. Na druhou stranu, jak jsme už řekli, jsou pasivní a nikdo nepřichází s žádným návrhem, aby se nějaká situace zlepšila. Vlastně ani nepřichází žádná kritika. My ani nevíme, co studentům vadí. Jenom pozorujeme jakousi rebelii. Jakýsi základní odpor studentů vůči učitelům, vůči škole, protože si myslí, že je to jakási jejich povinnost a že tu povinnost vlastně nepotřebují. A z toho tady plyne taková, dejme tomu, až nepříjemná atmosféra, kdy učitelé se snaží
studentům co nejvíce vyhovět. Ředitelství školy je tady velmi liberální, velmi benevolentní vůči studentům, snaží se je podporovat ve všech možných akcích a studenti těchto možností ani nevyužívají a pak si stěžují, že nemají svá práva. To si myslím, že je velmi špatně. Je třeba udělat jednu jedinou věc. Tento jakýsi nehmatatelný odpor studentů nějakým způsobem koncentrovat, nějakým způsobem organizovat. Například prostřednictvím studentského parlamentu, jakéhosi prostoru uprostřed školy, kde studenti budou moci přijít, budou moci určitým lidem, kteří budou za to odpovědní, dát své návrhy, dát své podněty a tito lidé, dejme tomu jakýsi poslanci studentského parlamentu, následně tyto návrhy studentů, tyto názory budou prezentovat například na pedagogické radě. Pokud studenti dostanou tento prostor, myslím si, že je tady určitá šance, že by ho využili. Takových možností už tady bylo hodně a hodně pokusů o to. Myslíš, že v dnešní době by to mělo jiný ráz, tento studentský parlament? No tak já jsem za své působení tady na škole zažil teda jeden konkrétní pokus, který skončil fiaskem a myslím si, že vím proč. Stalo se to proto, že se studentského parlamentu nechytli ti správní lidi. Lidi, kteří sice toužili potom být ve studentském parlamentu, ale lidi, kteří neměli žádnou vizi, neměli žádné náměty, nevěděli vlastně, co od toho můžou čekat a jaké jsou jejich povinnosti. Že studentský parlament vlastně není žádné právo, žádná výsada, žádné privilegium. Naopak je to obrovská odpovědnost a strašně moc povinností a aktivity. Ve chvíli, kdy si toho chytnou ti správní lidi a ten studentský parlament dostane nějaký konkrétní rámec, který bude fungovat, tak si myslím, že to bude vypadat úplně jinak. Byli byste schopni jako za pedagogický sbor akceptovat nějaký takový parlament a tedy změny, kdyby tento parlament se pokoušel něco změnit na této škole a přednést právě něco před pedagogickým sborem, byli byste to schopni akceptovat? Já jsem o tom přesvědčena absolutně hluboce, úplně nejvíc, protože zatím k této situaci nedošlo. Jo? Já už jsem zažila několik studentských parlamentů, stejně tak, jako jsem zažila několik vydávajících studentů nové časopisy, že jo? Ale nikdy se to nedotáhlo do konce. A jak já tvrdím, všechno je v lidech. To znamená, aby takovýto studentský parlament, který opravdu by konečně mohl začít nějakou odezvu a třeba prosazovat návrhy studentů, a nemusí být jenom další právo, nějaký návrh na celkové zlepšení klimatu, atmosféry, věcí ve škole, tak prostě musí se toho chytnout opravdu člověk, který zatím půjde a dokáže zmotivovat i tu zbývající partiu. Jako o tom to je, všechno je v lidech. Jo? Tak jak říkal Filip, vždycky je začátek, ale tím to skončí. Na druhé straně je třeba mít v těch školách, v těch třídách i zástupce toho, kdo by v tom parlamentu byl. Může se stát, že někdo nemocný, nemůžu svolat parlament a místo 26 děcek tam jít 8. Jo? Takže doteď to tady bylo špatným vedením. Myslíte, že právě třídy... Špatným vedením parlamentu. Tak, to ano, přesněme. Tak jsem to chtěl říct. Špatným vedením parlamentu. Myslíte, že právě ti zvolení lidé, kteří byli do parlamentu zvoleni, že studenti si nebyli vědomi, koho volí a že volí tedy správné lidi ze svých tříd? Já si myslím, že doteďka ty studenty ten parlament, ať už třeba slyšeli z doslechu z dřívějších dob, nepřesvědčil o své atraktivitě. Jo, většinou to byla akce, nebo aspoň co já vím, od studentů byla to akce, nikdo to nechtěl dělat, někdo tam musel jít. Jo? A jestliže taková akce má fungovat, tak to nemůže fungovat s lidmi, kteří tam byli nadelegováni, protože museli. Jo? Prostě je třeba mít ty lidi zanícené, zmotivované a vědět, co chtějí změnit, k čemu chtějí přispět k dobrému. Pojďme to například porovnat se současnou vládou, se současnou poslaneckou sněmovnou. Kdo z občanů vlastně ví, co se tam děje? Kdo z občanů ví, o jakých zákonech se hlasuje? Kdo z občanů vlastně ví, proč tu poslaneckou sněmovnu máme? Oháníme se tady jakými si pojmy, jako je demokracie a tak dále, ale ta není pouze jenom v těchto 200 lidech a jakési vládě, ale je zejména v těch občanech. Ve chvíli studenti nebudou vědět, co se v parlamentu děje, nebudou vědět, co se tam jedná, nebudou vidět žádné důsledky toho, že ten parlament něco pro ty studenty dělá, tak v té chvíli to bude vypadat úplně stejně jako naše politická scéna. Studenti si budou říkat, oni si tam něco šuškají, oni si tam něco dělají, chodí si do ředitelny na kafe, ale vlastně nic nedělají. A ve chvíli, kdy to takhle bude vypadat, tak to bude vypadat špatně. Pokud by naše vláda, když to přenesu, dělala pravidelně, dejme tomu, co 14 dní tiskové prohlášení, kde by říkala, co za těch 14 dní pro občany České republiky udělala, vysvětlila, proč to tak udělala a tak dále, tak by to si myslím fungovalo i na té české scéně. A pokud toto bude dělat studentský parlament tady na škole, bude tě studenty informovat o tom, o co se snaží prosadit, co se pro ně snaží udělat, tak v té chvíli ti studenti začnou o ten studentský parlament mít zájem. Takže si myslíš, že by právě studenti, kteří v parlamentu nejsou, by měli mít z toho nějakou odezvu.
A tedy, musí a tedy, ano, je to primární. A tedy tito studenti by měli být také schopni přednášet samotnému parlamentu nějak svoje názory, návrhy a ano, něco? Přesně tak. K tomu jsou dvě jednoduché cesty. Jednak jednání studentského parlamentu musí být nutně veřejná a každý má na ně přístup a musí tam být prostor pro to, aby každý student mohl přednést svůj návrh. Druhá věc je, že není problém začít jakousi e-mailovou schránku, nebo dejme tomu krabičku ve škole, kam mohou studenti své návrhy takto vlastně nepřímo posílat. Ten studentský parlament ty návrhy potom musí projednávat a může z toho učit nějaké závěry. Ten studentský parlament tady není jakýsi oligarchický orgán, který je odtržený od studentů. Naopak je to prostředník mezi studenty a učiteli, a to v obou směrech. Tady mě napadá otázka, jak by právě studentský parlament, když si vezmeme, že tam bude z každé třídy jeden student, řekněme, jak bude přednášet své názory, aby to mělo nějakou odezvu právě pedagogickému sboru? To je právě jeden z dalších problémů, který tady vznikl v tom původním parlamentu. Studentský parlament, který je tvořen zástupci z každé třídy a čítá tady nějakých 25 až 30 studentů, není akceschopný, protože takové množství lidí se zaprvé není schopno domluvit, nikdy nejsou všichni přítomni a za další zejména se třeba ani na pedagogickou radu všichni nevlezou, taky proč by měli. To znamená, je potřeba vytvořit nějaký akceschopný orgán, něco jako například existuje v České republice nějaká vláda, která je stvořena užším jádrem, méně členy, kteří budou právě iniciovat ty návrhy, budou číst ty návrhy studentů, budou je tlumočit tomu velkému parlamentu a následně také té pedagogické radě. Když bude takový akceschopný menší orgán, tak to bude fungovat. Filip tady přednesl nějaký koncept a parlamentu, který by podle mě mohl být realizovatelný. Jak na to reagujete vy? Jaký na to máte názor osobní? Já si osobně myslím, že na této škole ani já, ani vedení, ani kdokoliv z kantorů, kterým záleží na dobré jméno této školy, aby se pořád posunovala dopředu, že není nějaká síla, která by bránila tomu, aby ta studentská rada třeba vystoupila na té pedagogické radě, nebo přímo třeba šla nejdřív prokonzultovat svůj nápad, návrh s ředitelem, ale i když neprokonzultují s vedením, jako prosíme, pane řediteli, umožněte nám vystoupení na schůzi pedagogické rady, nevidím v tom absolutně žádný problém. Umím si představit, že kvůli tomu pan ředitel svolá, třeba jak máme o velké přestávce ty porady, že i kvůli tomu je schopen v pohodě svolat poradu. Jo. Takže byste si třeba... absolutně v tom nevidím problém. A byla problém. byste si schopna představit, kdyby těchto nějaké menší jádro, tedy ten vyšší parlament byl... Dejme tomu nějaká ta studentská rada těch, řekněme, 5 lidí, například, že by seděli třeba i nějaký ten čas na pedagogické radě, třeba jen z začátku pedagogické rady a přednesl tam své návrhy? Absolutně v tom nevidím problém. Takže z vaší strany by to bylo v pořádku? No, já myslím, že v tomto směru můžu mluvit nejenom za sebe, ale i za vedení, i za kolegy. Jo, jako proč? Vždyť jsme partneři. Jak studenti, tak kantoři musíme být partneři. Na to tady Filip hned první odpovědí reagoval, že to... Takže by to bylo v pořádku. Jo, já bych chtěla akorát, aby ti studenti si to vzali za své, aby to iniciovali, aby využili té možnosti, kterou mají. To je to, co mě trápí. Jo? Právě proto vím, že těch parlamentů a časopisů a vydávání už tady několik skončilo, protože každý se do něčeho vrhne, ale nedotáhne to do konce. A to já považuji za problém. Samozřejmě jde o to, že by v parlamentu museli být správní lidé, kteří by opravdu tyto iniciativu vzali do svých rukou. A pozor na to, co to je správný člověk, pro každého správný někdo jiný, ano. Ale spíš, aby si tu myšlenku vzali za svou. Jo, aby ji uměli prosadit, aby ta ostatní děcka uměli zmotivovat, protože je tady spousta šikovných, talentovaných děcek, kterým to absolutně vyhovuje, že v klídku spinkají, že chrápou, ale my je tady vychováváme do té budoucnosti. To jsou potom ti pasivní, kteří nechodí k těm volbám, kteří se nezajímají o ty občanské věci, které jsou kolem nás. A to je ta česká pětní kultura, kdy se jenom nadává a piskuje, ale musím proto udělat něco sám. Tak jak to říkal Čapek, Masaryk, že jo, když tam mám tu větev, tak ji musím odhodit. Tady bych měl ještě jednu otázku přímo na učitele. Jestli by byla možná i určitá změna školního řádu, kde by se třeba zakomponovalo právě to, že existuje studentský parlament, já si myslím, že absolutně není. Že má přístup na pedagogickou radu a tak dále. Já si myslím, že v tom nemůže být problém, že to je věc, proti které oficiálně nikdo nic nemůže mít. Zase, když vycházíme z toho, že všichni jsme na jedné lodi, někdo je vpředu, někdo je vzadu, já studentům říkám, já nevím, kdo je vpředu, nevím, kdo je na zádi, kdo je napřídi. Jako, teď se jedná o prospěch a dobré jméno této školy. Přesně tak. Absolutně v tom nevidím problém.
Jo? Ale, abychom neskončili u toho, OK, projde změna ve školním řádu, ustanovíme studentskou radu, která bude jakýmsi mluvčím nebo výkonným orgánem toho parlamentu a ona se zase rozplyne jak pára nad hrncem. Jo? A nezapomeňte na to, že ve škole dochází ke generačnímu střídání. Jo? To znamená, aby zase už ti, kteří se do toho teď dají, už si vychovávali jakýsi dorost. Jo? Zase není možné, že to z jednou generací studentů odejde a my máme změnu ve školním řádě, OK, no a tak kde máte studentskou radu? No na už zase není. Rozumíme si. No. Takže by se to mělo předávat, určitě. No určitě. Takže... Jo, ta děcka v tom parlamentu nebo v té studentské radě musí vědět, co chtějí, čeho chtějí dosáhnout, musí umět sformulovat, zargumentovat svoje stanoviska, musí být zpětná vazba vůči studentům. Takže určitě by tato studentská rada měla mít nějaký řád a tady by se měly zavést, ano, měly by se zavést tady i asi každý rok volby studentského toho, studentské rady. To už je na studentech, jak si ta pravidla stanoví, jak je budou respektovat, jak ti ostatní budou akceptovat. Myslíš, Filipe, že právě studenti by byli schopni si stanovit nějaký takový svůj řád a tady i stanovit si volby každoroční, tedy aby se předávaly právě tyto názory a řekněme nějaké zkušenosti z té studentské rady na další generace a fungovalo by to takhle delší dobu? No, já si myslím, že v tom není vlastně vůbec žádný problém. Stanovit si nějaká základní pravidla, dodržovat je, to není vůbec žádný problém. Otázka je, zdali budou lidi, kteří budou moci nebo schopni tyhle pravidla dodržovat. Zdali budou lidi, kteří po odchodu, dejme tomu, nějaké zlaté generace, která tady bude trvat 4-5 let, následně budou schopni opět být iniciativní, opět mít tu zpětnou vazbu jak na studenty, tak na učitele a tak dále. Já můžu třeba navrhnout, všechno je v lidech a vždycky bude. Já můžu navrhnout pouze jednu věc. Já tady vedu teďka v současnosti debatní kroužek, v rámci něho se ty studenty snažím motivovat, aby přemýšleli, aby argumentovali, aby se hádali a tak dále. V rámci tohoto kroužku můžu lidi motivovat, aby vstupovali do studentského parlamentu, aby dávat tam nějaké základní problémy a teze, které tady v té škole třeba mohou být projednávány a tak dále a tímto ty lidi seznamovat se základním systémem toho parlamentu a tak dále. Ale já tady také nebudu věčně. To znamená, je to o tom, jestli já seženu svého nástupce, který povede debatní kroužek, jestli současní, dejme tomu studentští radní, seženou své nástupce, kteří následně budou účastní v té studentské radě a tak dále. Možná to podle mě je. Já bych chtěla jenom reagovat. Zlatá generace, to bylo slovní spojení, které se mi trošku nelíbilo, takže na to reaguji. Ale já si myslím, že jestli tato myšlenka, kterou máte teď v hlavě, se vám podaří dotáhnout do konce a podaří se vám založit tradici, která bude aspoň rok a půl fungovat, že je to o tom to založit a být těmi prvními, ukázat těm dětskám, že to funguje. Ta děcka musí mít zpětnou vazbu, jo? A v okamžiku, kdy se tady ta tradice utvoří, tak si myslím, že potom už by neměl být problém na to nabalovat ty ostatní studenty. Vždycky jsou lidé, kteří chtějí vést a vždycky jsou lidé, kterým vyhovuje lépe, když jsou vedeni. To je absolutně v pořádku. Jo? Někdo má tu schopnost přesvědčovat, motivovat, proč ne, ale je důležité, myslím si, aby tu ta tradice vznikla a aby ta tradice nevznikla a neskončila jednou schůzí, pak už by to nebyla tradice. Všem já bych řekl, že 23 lidí na naší škole, kteří chtějí vést, by se mohlo najít v dnešní době. No, nějakých vůdčích, takže... No, já si myslím taky, jo. Tak je to hodně o učitelích. Zdali oni budou dbát na tu tradici, zdali se jim to zalíbí, vezmou tu myšlenku za svou a zdali následně třeba o těch 5 let později ti učitelé přijdou do té třídy toho 1. září k těm prvňáčkům a řeknou jim, máme tady studentský parlament, ten parlament má svá práva, tento parlament si musí zvolit své členy, to znamená, vy teď budete volit svého předsedu, víme, že se ještě neznáte, ale musíte takhle udělat a tak dále. Pokud ti učitelé budou podporovat studenty v této aktivitě, tak to taky bude ještě důležitý aspekt. To může třeba i spoustu z problémů třeba přes učitele, že vyřešit a tak dále. Já si myslím, že pokud se to podaří jedině dobře a ještě na závěr jsem chtěla říct, nebo asi už budeme končit, chtěla jsem říct ještě na závěr, že jsem velmi pyšná, že působím už 25 let na škole s takovýmto liberálním duchem, že v podstatě, proto jsem odpovídala na ty otázky, nemůže být problém pedagogická rada, nemůže být problém vedení, protože já si neumím představit, že by nám tady, jak dospělým, tak studentům někdo něco zakazoval.
Jako tak teď se nebavíme o tom, že bychom šplhali o přestávkách po oknách, jo? Víme, v jakých relacích se bavíme. Že prostě jakýkoliv smysluplný nápad na této škole měl vždycky zalanou. A podporu pedagogů z různých oborů, pokud se jich ta věc dotýkala. Já v tom důležité je před pedagogickou radu to právě přednést, což by tento parlament udělal. Jo, to v tom nevidím problém. Důležité je, abyste měli co přednést. Ano. Já vám budu fandit. Děkujeme, samozřejmě. Já bych tuto debatu tímto ukončil a poprosil bych tady všechny diváky, aby, kdyby měli nějaký názor na tuto věc a na celou tuto debatu, aby právě sdíleli příspěvky pod toto video na facebookovou stránku a budeme se těšit. Děkuji.